Všichni milovníci chůze se v zimním období sešli u fotbalového hřiště TJ Sokol Kobeřice na jubilejním 20. ročníku silvestrovského pochodu. A je to vlastně takový pochod tradiční, kde se zúčastnilo nejprve 10-15 lidí a v dnešní době už se to je kolem 100 lidí. Pro místní obyvatele to bylo opravdové lákadlo, což dokázal enormní zájem. Dneska tady máme zatím 60 lidí. Trasa vedla Kobeřicemi, ale i přilehlými okolními vesnicemi. Vycházíme tady z Kobeřic, jdeme na Padělky, z Padělek jdeme na místní Brudek, z Brudku se jde na Borovo, kde je lehké občerstvení, nějaké pochutiny, polévka, čaj pro děcka a pak zpátky tady jdeme na hřiště. Celou akci uspořádal fotbalový oddíl starších hochů. Pro všechny návštěvníky to byla skvělá sportovní příležitost. Přišli jsme zhazovat nadbytečné kila. Hlavně ženy naše jsme vydáhli. Přišla jsem tady jen tak pro zábavu, protože nadbytečné kila po Vánocích vůbec zhazovat nepotřebuji. Ne, jenom si zapochodovat. Zachodit si po svátkách. Nejenom ne oslavovat, ale třeba taky nějaký pohyb mít v těch svátcích. Ne? Tak kvůli toho jsme tady přišli. Já tady rozhodně zhazovat kila. Ano. A co tady ještě? A hned se jdu dobře napít a najíst. Z Kobeřic, Markéta Aníková.